Novou cisternovou automobilovou stříkačku na podvozku Tatra Ford pořídili hasiči v Šenově. Za téměř 7,5 milionu korun ji dodala společnost THT Polička. Velkokapacitní cisterna nahradí bývalou Tatru 815, která tragicky havarovala v únoru 2017. Čtyřmístná kabina je vybavena nezávislým vytápěním. Ve dvou dobíjecích úchytech jsou ruční svítilny. 14-stupňová mechanická převodovka je vybavena systémem poloautomatického řazení Norgren. Nechybí pětipalcový displej couvací kamery. Ta je vyhřívaná a odolná proti vodě i prachu. V přední části je na podélnicích rámu u předního nárazníku uchycen elektrický lanový naviják. Pod ním je namontovaná asanační lišta. U dveří řidiče je sdružená zásuvka Redbox Air pro doplňování tlakového vzduchu a dobíjení akumulátoru. Nástavba je modulová. Mezi přední a zadní skříní z hliníkových profilů je uložena nádrž na hasivo z nerezavějící ocely. Ta pojme 9000 litrů vody a 540 litrů pěnidla. Čerpací zařízení THT PKA 3250 je poháněno od motoru vozidla. Automobil se spuštěným čerpadlem dokáže jet rychlostí až 10 km za hodinu. Tatra dokáže dodat až 3000 litrů vody za minutu v nízkotlakém a 250 litrů za minutu ve vysokotlakém režimu. Na horní pochůzné plošině nástavby je přípojný prvek pro uchycení lafetové proudnice.